Víte, že reklama v České republice na internetu podhodnocená jako blázen? Ahoj, já jsem Honza Sinicia a dneska bych vám chtěl říct, proč je PPC reklama podhodnocená. V České republice stojí proklik velmi málo. Minimálně, když to srovnáte se západníma trhama. A díky tomu, že u nás je online reklama strašně podhodnocená, tak my si taky jako Češi můžeme dovolit velmi nízký konverzní poměry. Můžeme si dovolit dělat tu reklamu neefektivně, cílit jí špatně, cílit jí marnotratně a ono se nám to pořád vyplácí, protože pro kliky nás stojí 1 korunu, 2 koruny, 10 korun i 50 korun. A možná se vám zdá 50 korun jako hodně peněz, ale to strašně málo, zvlášť když to srovnáte s tím, kolik stojí online reklama například v Americe, kde je běžný platit tisícovku, 1500, 2000 korun za jediný proklik. Online reklama je podhodnocená jenom dočasně, protože všechny firmy, které začínají na internetu inzerovat, postupně zjišťují, že je to nejefektivnější nástroj s nejlepší návratností investice, který ve vaší reklamě vůbec můžete používat. A jak to firmy zjišťují, tak se dostávají na internet ve větším a větším množství. Hlavně dávají větší a větší procento svých reklamních rozpočtů do internetové reklamy. A většina smysluplných reklamních systémů, který i my používáme, jsou PPCčkový systémy, které jsou založeny na aukční bázi. To znamená, ceny té reklamy se zvyšují, jak se zvyšuje poptávka po té reklamě. A když budou firmy lejt víc a víc peněz do těch systémů, no tak logicky ty takzvané bidy, ty ceny za ten jeden proklik, se budou zvyšovat. Proto bych vás chtěl nabádat dneska k tomu, abyste začali s internetovou reklamou co nejdřív. Nejenom kvůli tomu, že my se jí živíme a že bychom byli rádi, abyste třeba s Iniciem tu reklamu dělali, ale i když ji budete dělat sami nebo s kýmkoliv jiným, začněte co nejrychleji a jděte all in, vyčleňte si na to peníze. Dejte do toho, co nejvíc si můžete momentálně dovolit, protože taková příležitost, jako je dneska, už nikdy nebude. Taková příležitost, jaká byla před 3 rokama, nebo před 5 nebo před 10, už je dávno pryč. Ale nesrovnávejte to období, kdy proklik stál 30 halířů. A neříkejte si, dneska stojí 40 korun, to už je příliš drahý. Říkejte si něco jiného. Říkejte si, ten proklik bude ode dneška za 3 roky dost možná stát 270 nebo 380 korun. A vzpomeňte si třeba za 3 roky na mě. Až si budete říkat, proč já jsem v roce 2019 nebo 2020 nedával do online reklamy 20x víc. Stejně jako já si dneska nedávám, že jsem v roce 2008 nedával víc peněz do Google reklamy, jako si nadávám, že jsem v roce 2012 nedával víc peněz do Facebook reklamy. A teď už si nadávat nechci, takže dávám do Facebook reklamy to, co si můžu dovolit. Protože vím, že za 3 roky to může být mnohonásobně dražší. Pokud nechcete, aby vám uniklo žádný video, který Iniciuje natáčí, nezapomeňte kliknout odebírat náš YouTube kanál a zmáčkněte si k tomu takovej ten zvoneček, pak budete mít jistotu, že žádný nový video, který natočíme, vám neunikne.